až přijde velký den. Připomeneš si, že když to začalo, ani si netušil, netušila, co všechno tě čeká. Ty největší pasby. Hodně nových přátel, co se s jistotou postarají o to, aby ses nikdy nenudil, nenudila. Ty máš jen za úkol si pořádně užít každou chvíli. Sleduj životní příběhy studentů střední školy Degrassi od prvního až do posledního zvonění. Střední škola Degrassi. Ve všední dny ve 20.30 na programu Megamaxu.